Plánujete svatbu a přemýšlíte, jak vyřešit hudbu a zábavu? Mrkněte na tohle video, pokusím se vám to trošičku usnadnit. Dnešní svatební DJ to není jenom DJ, co pouští hudbu, ale je to hlavně moderátor, bavič, koordinátor a trošičku k tomu samozřejmě ta hudba patří. S námi se nemusíte o nic starat. Zkušený svatební DJ vás i všechny vaše hosty skoordinuje u obřadu, řekne, kdo kdy má vyjít, kam si má stoupnout, kdo kde má sedět, že si hosté mají vypnout mobilní telefony a nefotit a nenatáčet během obřadu. Zároveň každý host uslyší vše, co oddávající a matrikářka řekne, protože je opatříme bezdrátovými mikrofony. Při focení svoláváme skupinky a urychlíme a usnadníme tak práci fotografovi. Potom zajistíme přesun všech hostů do restaurace, kde už je připraveno ozvučení, mikrofony pro případné proslovy. Během odpoledne uvedeme krájení dortu, uděláme hry a tradice, zabavíme hosty, když se novomanželé odjedou fotit. A samozřejmě hudba, která hraje vždy tak, aby se hosté bavili a tančili a aby hlasitost byla tak akorát tiší, když se netančí, hlasitější, když ano. Aby světla byla hezká a elegantní, ale zároveň, aby to babičce neblikalo do očí. Po celou dobu komunikujeme s lidmi na parketu i v celém sále a to prostě žádný Spotify nezvládne. Na druhou stranu uznávám, že Spotify stojí 200 na měsíc, ale kvalitní DJ 20, možná 30 tisíc na den, ale vaši hosté přijedou na váš velkolepý den, dají vám obálku s bankovkami a vy jim za to chcete pustit playlist. Určitě jim chcete dopřát skvělé a kvalitní jídlo, než aby si sami opekli špekáček na ohni, tak to udělejte stejně i s hudbou a zábavou.